Minecraft Redstone Torch Studio uvádí Lilliputcraft. What's up? Tak natáčíme, já jsem si dal starou verzi, protože na té 1.2 ještě nám nefunguje server, ještě jako nevyšly jenom nějaký ty. A my jsme tady jako v nějaký, no, ježiši, Kubok už zase, to je nějaká česka, Kubok už zase nadává, takže jo, ještě mě budou mít diváci za super, no to teda budou mít, jako my nemáme zapnutý ten Skype, ale on je teďka u mě doma, takže to stejně půjde, tak já se dám tanka teda. A jako jsme v nějaký, jsme jako v nějaký takový rence. Já budu Archer. Archer? To je úplně... Jo, jasně, ty máš bloky, no tak fajn, tak jdem. No, ty když já... Hej, fladžní se. Tady je ještě pořád to bazí. Jo, mám taky. Už to tam bazí si. Fuck yourself, you skeleton. Au, to bolí, au. Ne, já budu zase hodil meč. Já ti ho neberu, tentokrát. Dobrá. Můj oblíbený nedám. No, to jsem si teda všiml, jako minulou, jo víte, protože Kubok jako minulou hru tady prostě lítal po aréně a Kvečkem si vyhodil meč, takže potom, ale bylo docela vtipný, že prostě za ním šlo 10 zombíků a on tady běhal přes celou arénu a stejně ho nezabili. No, to bych ti teda moc nedoporučoval. Potom uděláme bonusový video, kde uvidíte, jak já jsem tady běhal. Jo, to dáme nakonec nějakou hudbou do toho. Jo, takhle. Doufám, že si jak já timelapse. Ne, ale když je zabuší. Jo, no. Ty taky lama, neboj se. To ne, že ne. Já jen když se nás... No, počkejte na sebe. That's very funny. Hele, že bych mi třeba pomohl. Tak dám spermisto a tady ty expy jsou moje. Hej, to je můj exp. Ty svý. Ještě ho nemám. Ty opečko, to ti musí stačit. Hele, nebudeme řešit soukromé dramata. Teďka natáčíme, jo? Tak se soustřed. Tak that's funny, that's very funny. Já jsem věděl. To skeletna... No hele, už jsou tady další dárka. Po mně zase tuny padou. Dva palouci. Ty svině. Tak ještě mě uvidíte, jak to podceru. Tak uděláme Kubokovi takovou čáru přes rozpočet. No. Hajde, jeden mrňavej. Tak pro informaci, kdo si myslí, že Archie 48 je blbej a vydá like a odběr. Jo, jsem tady. Nutí help. A ty zrovna chcípneš, tak jdem na Vanjoin, tak uvidíte ještě druhý kolo, jo. A tady jen pozbírám expy po mrtvých zombících, který už to jako Kubíček nestihl. What? Kick by admin? You go fuck yourself, Jacob. Jestli to uděláš, Jakube. Pro diváky, teďka jsem se ho pokusil, teďka jsem mu mám dal ban. Ty vole, já musím empty my inventory, jo. Ne, ty naši společně český. Za chvilku se to musí rozšířit na lárčiče. Kde vlastně je? Já ji vidím. Já jsem na druhé straně. Ale warning not allowed on this. Čása, počkej.
Tépe mě k sobě. Ne, dobrý, já už jsem tady. Tady máme společnou česku. Tak, jsem tady. Já budu ten Archer. Jo, já zkusím to, no. Tak uděláme, tak já si beru Knighta. Jo, dobře. Ať diváci vidí všechny krásy. A potom mám šéfa, jo? A já od Joe. Dobře. Tady uvidíte, jak moc dobře umí Ars zacházet s TNTčkama. Junu, to vědou všichni. Je, kurva, šípostky. Nějaký jsou moje, tak je nezabij. Láva. Jo, fuck. Kde jsou ty zombové? Ještě tam nejsou žádný. Tyjo, já nechápu, proč hraničář prostě nemá to. Au? GoPro Jo, obsahu. já jsem měl teďka štígro. Po mně přes telefon. A nebo to měl drago. A já krásně. A počkat. Tak mimochodem, kdo chce, abych vydal vám, ať dá. Ty vole, oni mě hned zabili. A tak jako jak to mám vyhrát s Archerem, jo? Ty vole, on jde po tobě. Pomez, zdech to mě, dáš tam nějaký exp, jo? Markusy. Je? Sakra, já jsem u tebe. Zamí si do něj. Co to bylo? Nechte zabít. Tak a za to, že se mě A3448 pokusil jako zničit arénu, Si to udělal. Ok, jdu na server a jdu tě bannout. kurva. Už to dělám, už pracuji. A3448. No proto. Co to bylo? Doufám, že už nenatáčí. Bohužel natáčím. Píp, píp. TP. Čekáme. Jejda. 548. O, to jsi mi teda pomohl. Jako. Jsem se k tobě chtěl teleportnout, ty si ale jsem mě jedno. Haha, a jsem pryč. A ty ne. No tak diváci, tak tady jako máte, jak to vypadá v naší aréně. Co? No, točím, ježiš běž. Pane bože, Jacobi, běž si dát ty věci pryč a já jdu doma join, ale teďka budu add job. Dobře, já jsem šéf. Jsem tvůj šéf. I'm add job. To teda upřímně řečeno nesnáším. No ten zapalovač se hodí. Zapelínek. No, ale ty... A dáme poslední koládem. Tak dej si šéfa a jdeme. Já mám goldový brnění. A já? Já tam dám 5 kejků, jo, pozor. A tady všude dám kejky. Už jdou teda. No? No tak promiňte, já tady mám diskuzi se sestrou. Tak my teda jako tady teďka děláme teda ten poslední díl ty útočí. Tady dáme 3. Možná, to nevíte. Tak my to asi urychleně ukončíme, no, tak. Takže, čau. A pak se... Jo, jasně, tak... Jo, čau, já to nechám zabít, no, aby se viděli mý triumfální end, nebo nenechám, no, ne, tak já to nechám teda. Tak teda čau, no, pozdravte sestru, že vám to překazila. Mě ještě kiknu! Skvělý závěr dílu. Jo, přesně tak, a teď jsi mrtvej! Marku. Dobrou.